skoro jsme tam měli. No nic, tak pokračujeme. A máme tam prvního chycenýho. Což je dobrá zpráva, rozšíříš, můžeme past rozšířit. Pojď, rozšíříš naši past. Takhle za jednu ruku, za druhou ruku, ruce zvednou a jedeme dál. Jo, další chycenej, rozšíří kolečko a pokračujeme dál. Tak, super, rozšíř naše kolečko tady, místo a jedeme dál.